letošního roku v červnu jsme se účastnili noci s operou Drákuly, možná se tam někdo i byl, na plzeňském amfiteátru. Já myslím, že určitě tam někdo byl. A nebyli jsme tam teda všichni, byla nás tam taková jako část, nebudem se hlásit, kdo tam byl, ale měli jsme to štěstí, že jsme se tam potkali s panem Rudou Špotákem, naším plzeňským vlastně hejtmanem plzeňského kraje. On mě velmi rád opraví, protože jsme spolu před chviličkou řešili, že jeho funkce se malinko změnila a já bych ho tímto ráda pozvala na pódium, aby pronesl pár krásných slov k nám a možná nějaké i přání k narozeninám sedmým. Rudo? Ruda běží. A já předávám mikrofon. Dobrý večer, dámy a pánové, já to jenom opravím, já jsem od středy už emeritní hejtman, už nejsem oficiální, ale to emeritní mi zůstane pořád. Vzhledem k mému hlasu jsem téměř nedorazil a je jasný, že nebudu zpívat tomu hlasu, to je, jak to slyšíte, tak je dobře, že nebudu. Já bych moc chtěl poděkovat za to pozvání sem, opravdu jsem nevěřil, že to dokážete takhle úplně zaplnit. No a co popřát těm sedmým narozeninám? No, v sedmi letech už většinou ty děti chodí do školy, takže já celému pivu a Pilsen Voice přeju, abyste se hodně a dobře učili, abyste nezlobili paní učitelku a abyste za několik těch pár let třeba oslavili tu maturitu a těch 18 let a tu plnoletost. Takže ještě jednou moc děkuju za pozvání, užijte si dnešní koncert a ať je pivo. Děkujeme. Tak, teď už jdeme zpívat.